Stávej, stávej, zase všude spíš. Ježiš, co zase chceš, tyjo, furt mě nebudíš, tyjo, nech čeká někdy vyspá do oběda. Pojď to tady proskoumat, ježiš, to je úžasný, tyjo, tady je... To je úplně krásné, jak to, že to takové světle tady najednou, tady úplně, to je úplně, to je úplně jiný ten svět, já takový světlejší. Já si myslím, že jsme se dostali z toho ostrova. A jo, a myslím, že nakonečně zrušili prokletí. Jak ten šaman říkal, aha, že se dostaneme z ostrova, ale nedostali jsme se domů. Bohužel. To tady má úplně krásně svítí sluníčko. Tak třeba doma jsme? Kde to vůbec jsme? Pojďme to proskoumat, pojď za mnou, Verčo, pojď já za mnou doma. Já skočím do vody, pojď. Tyjo, do vody? Jo, tyjo, jo, jo, hluboký. A... pojď. A, tyjo, dobré, hej, hustý, ta voda. Ten creeper. Tak počkej, tě zachráním, pozor, ou, tak tam to bouchlo, žiješ? Dobrý, žiju. Pohodička, tak dávej pozor na sebe, hele. Tak, musíme to tady nějak jako takhle proplavat wow. Různě. O, oh, já se tady potápím a vypadá tady úplně úžasně. Ježišmarja, pomoc! Tam je, co tam máš? Zachráním tě, co to je? To je ten skeleton, víš? Aha, střílím ho, nebo snažím se, ale z té vody to nějaký těžší. Dobrý, dobrý, už jsem ho zabila. Fajn, tak já už jdu za tebou, hele. Vydrž, počkej na mě. Teď to pořád nějak vybuchuje všechno, tyjo. A tu nějaký leguan, tyjo, potvora. Wow, ty krásný. A co to je za potvoru? Ježišmarja, oni jdou po tobě! Pomoc, hej, pomoc, zachraň mě, co to je za potvory? O tomhle jsem nevěděl, že tady existují takovéhle svině. WTF? To jsou ty potvory z té díry jo, normálně, jo, jo, hej. Jo. Všechno to nasvědčuje tomu, že... A, pojď dělej, uteč tomu, pojď to dělej. Se těž se zabijí. Utíkej, utíkej. Ježišmarja. Tady to je strašně... Hej, vypadá to, ale... A, tyjo, tady toho je, ale jo. Musíme to přežít, tyjo, jsem nějak jsem raněný, nemá, teď výbuch zasáhl mou ruku, hej. Je to nebezpečné, pojď, utíkejme někam. To bych chtěl nějakou civilizaci, by tady byla, tyjo, to by bylo úplně hustý. A jo, ty, kde to jsme? A ta voda, víš, jak to úplně vypadá luxusně, uděláme si loďky a projedeme se po... A ti leguáni mě fakt už tvou, hej, to je takový dobytek, teď tohle. Ježišmarja, fakt... jak jdou všichni po tobě, ale jako proč... No proč jdou po tobě, proč jdou po chlapek, však ženské jsou otravnější. Ne, ne. Ale jo, víš, ženské vždycky mi to tisíc důvodů, proč bych musel stávat, jo, brzo ráno. Však to znám, furt mě nebudíš, tyjo. Tyjo, co to je za květina tohle? No pozor, to není otrávené třeba, nebo tak něco. Wow. Udělal jsem takový dočasný stolek a udělám loďky, jo, pro nás, takže by to mohlo být v pohodě. Tyjo, já bych tu mají chtěl bydlet normálně, teď to opravdu úplně krásně, ta voda, všechno. Já tak, chci ale se... domů, já myslím, že se třeba nějak objevíme doma, nebo něco. Ale tady to vypadá, kdybychom byli někde třeba, nevím, v Jižní Americe, nebo tak něco, to vypadá opravdu luxusně, tak já nevím, kde jsme. Pojďte plupnout, hele, sedni do loďky a bude to rychlejší doprava, tak kudy pojedeme, doprava nebo doleva? Nebo kudy bys chtěla, tady? Doprava, tak jo, tak pravá cesta je vždycky ta pravá, tak já tě teda poslechnu a jedeme, tyjo. Tak chtěl by to ještě sluneční brýle, tyjo, tady ta voda se úplně na mě leskne, hej, tam nové, tady jsou rybičky v té vodě. Rybičky, to je nádhera. A jeď, prosím tě, jsem na tvé narazil. tyjo, to je úplně luxusní, hej, to fakt vypadá, jako bychom se vrátili domů, nebo něco takového. Úplně luxusní, krásné, hele, tady. Nádhera, úplně, jsem tady líbí, hej. To je neskutečný. A když se člověk podívá pod vodu, tak tam to je právě luxusně, prostě úplně nádhera, úplně. Tak jako tohle... No. To je přesně ta dimenze, která se nám tam měnila kolem toho domu, jestli si to pamatuješ. Já si myslím, že ten ostrov měl původně taky tady tuhle dimenzi. Akorát to bylo přičarované tou magickou, hele. Myslíš? Aha, jinak já už jsem vystoupil a vyšel bych tady má, nebo chceš ještě projít dál, nebo? No, zkusíme se tady někde projít. Těho by to, tyjo, tady něco najít úplně. Hele, tu je moje bambus. A tady tohle na zemi co? To je ananas? O, ananas, tyjo. Hustý. Co je vůbec tam ta kytka, co z toho utrhla? To je nějaký kroton, ale nevíš, co to vůbec je? Vůbec nevím, ale pojď se podívat. To počkej, moře. Ty chaluhy. O. To vypadá luxusně, až na tady ty leguány, ty mě fakt už tvou teďka. Střelme, pojď, hop. Tak, leguány, máš po ptáka. Hele, tu je druhý za tebou. Potvora, zase jde po mě, zase. Vždycky jdou po chlapech, to prostě není možné. Já jsem si možná, že to tím brněním, čověče. Myslíš, ty jo, to je možné. Hele, tu jsou nějaké kovy dokonce i. Wow, co to je? Nevím, ty jo, nějaký nový prvek. A zase pamětaj, ta potvora, zelená, hnusná. Ty jo, hnusný. Zirkon. Hnusáci. To je krystal. Zirkon? Zirkon. To je zirkon. Ty jo, tak bouchni toho chameleona, ty jo, dobré. Dobrá tedy, Verčo, tak já nevím, ty jo, pojď za mnou tady podél ostrova, mohl by to být něco zajímavého třeba, nebo tak. O, pojď, skočíme do vody, ty jo. Ještě ta voda, ty jo, tady má vidět, jak je to úplně krásné i na dno. Tady nemá hvězdice, nebo co to tady je ve vodě. Ty krásné, to je úžasný. Je, to je úplně nádhera, normálně. Tady bych se normálně k něj přestěhoval na bydle, normálně.
Normálně tady ještě mít wifinku a nestěžoval bych si. A všechny, co máš rád, viď? No, to samozřejmě bych tady nastěhoval sebou, bych tady vytvořil rezervaci úplnou a kdyby sem přilezli, ty wow, a tady máme nějaké kaktusáka, tak se ho zbavíme. Ale moje opičky tu jsou. To je luxusní. A tady jsou ty palmové stromy, úplně se mi to líbí, hele. O, opička nechtě to skytala. Tak ne, tak nebudeme střed opičky. Pokud po mě nepůjde, tak je to v pohodě. Chudinky. Ty se já se mi nesejmu. Ty se prostě chováš úplně jako člověk, hned všechno zničit, zabít. No, ale já jsem nezabil tu opičku, dokud mě sežere. Hele, tam jo, tam nahoře jsou ještě nějaké další opice, ty jo. A ona mi ukazuje ale prdel, hele Verčo, udělej s tou opičkou něco, ona mi ukazuje prdel. Já nevím, co s tím mám udělat, jako. No, taky nevím, ale tak asi půjdeme dál. Ale jako luxusní tady ten ostrov, normálně tady to prozkoumávání tohoto ostrova bude určitě ještě nadél, tyjo, tak koukám. Co chceš, banán? Aha, tak pomeranž nejí, no, takže asi banán. Tady je celá tlupa, no. Podívej se. Počkej, já si tady trošku toho bambusu pokácím a pak z toho něco třeba vytvořím. Mě to úplně líbí, to bambus, já jsem vždycky si myslel, že bambus je jenom takové jakože lehké proutí, ano, to je jako celkem pevné, přesto člověk už se ani neprojde. Uh-huh. Teď to úplně roztrcá hodně, hele, tak to by mě zajímalo, kde jsme, jestli jsme nějaké v Asii, nebo v Americe, nebo v Africe. Yeah. Ale podle mě už jsme v nějakém normálním světě, jako takhle, tady už prostě vidím sluníčko, krásně na nás svítí, všechno pohodička krásně, tak já nevím, no, je to takové speciální, no, hele. A tady nějaká pláž úplně nádherná, hele, tady zase ten pouštní creeper, nebo co tady je, ten kaktusák náš slavný. Akorát z něho nic nepadá, no. Tyjo, Verčo, tam ještě pořád sekáš ten bambus? Jo. Co s tím chceš dělat, když ho máš tolik, tyjo? Nevím, něco. Třeba bychom si mohli udělat nějaký přístřešek nebo něco, víš? Jo, z bambusu, jo, myslíš. Mm. A tady tohle citron na tom stromě? Nebo se mi to zdá? O, koukaj, jak je ten citron velký, tady ty krajiny musí být úplně teplé normálně, hej. Wow. To je úplně luxusní. Wow, tak já jdu teďka ještě přes vodu dál a uvidím, co to bude. Mm. Jo, kyselý. Jo. Tak jsem čekal, že bude sladký, tyjo, že to je velký. Že je to velký jak meloun ten citron, tyjo. Hele, zase potvora. A zase poměre, nebo nejde? Nečum ani na mě, hele, ani na mě čum ty zelená ještěrko. Už po tobě jde. Já nevím, kouka na mě, tak já mám natáhlý luk, tak si, ať si to zkusí. Nečum na mě, ani na mě nečum. Bez tak jde na mě, já ho zabiju, moje potvora hnusná, zelená. Nic nebude, prostě. Podívej se za sebe. Jo, koukám, no, ty. Ale na ranu jsem to zabil. Tyjo. Pojď sem, ty potvoro, a je to. Hele, z toho něco padá. Nějaký ocas, tyjo. Zajímavé, tady šily ty creepsy, podívej se na to. No, má je přestřílej. O, to je foto, když vybouchne, tak je z toho nějaké květinky? Co to sakra je? Hej, počkej, tak toho se nemusíš ani bát? To není ten obyčejný. Co to sakra je? To vytvořili bez tak nějací Číňani, že vytvořili něco, aby si zachovali tyhle druhy, ne? Oni vždycky vymýšlejí nějaké různé blbosti. Vidíš ty krásné květinky, tak tohle se fakt už bát nebudu teda, no. To je masec. To teda, no. Ale pojďme se podívat ještě dál, někde podle pobřeží, třeba tam něco bude, tady zabiju tohle leguána zase a bude klid, jo. No prostě jdou všichni po tobě. No, jako potvory hnusné zelené. To jsem, jo, protože jsem zelený. Půjči to tím, To jsou rasisti, po zelených jenom jdou, vidíš to prostě? Rasistické ještěrky. Leguáním pitomí. Pojď za mnou prosím tě, než bude tma, už by to chtěl něco najít tady takového, to je třeba nějaká civilizace. A ty lesy, ty jsou úplně úžasné, nádherné, hele. No, to jsou super lesy, ty jo. To teda jsou, no. Už je tma normálně, to je šílené, to naše cestování. Bacha, tady jsou ty zelený. A budou na mě agresivní i v noci? Kouká na tebe, jde pryč! Hele, on mě nechal, lol, tak asi možná, když jenom jakoby zasáhnu, tak možná jdou po mně. Tak je necháme v míru, hele, co tady tohle za sochu? Hele, ty vogo, vidíš to, co já? Perčo, to je nějaká vesnice. Co? Kukáš, počkej. Tady se moje svítí, koukej na to. Ježišmarj, no jo. Myslíš, že to je opuštěná vesnice, nebo že tam někdo bude bývat? Počkej, musíme opatrně. Tam jsou nějací domorodci. Opravdu? Třeba nás nechají žít. Zkusíme to risknout, hele. A kdyby měl zemřít a prošpích. Konečně. Zkusíme to, snad byl přátelští, hele, zkusíme. Počkej, to. Počkej, nejsou to s tou maskou? Nejsou, masky nemají na hlavě, tak snad. Koukají se na mě a nevytahují nějaké meče, tak zkusíme to, já za nima přijdu v míru. Uplatíme je, dáme jim nějaké dary, třeba nás mohou v klidu, tak opatrně, pojď za mnou. Oni něco dělají s rukama, podívej se na to. Počkej, co to sakra dělá? Já se toho nemaj bojím, hej.
Co tady dělá ten domorodec? Zkusíme se zeptat, jestli rozumí, nebo jestli rybáři, tyjo? What the fuck? Co to dělají? To nějak tančí, nebo se hýbou, tyjo? Ježišmarja. Ale nejdou vůbec po nás, hele. Dobrý den, domoroče, co nám řeknete? Ano, asi nerozumí, hele. Pane domoroče. Ono prostě ještě vás spadlo do vody. Dívej za tebou, pozor. Ježišmarja. Počkej, co to dělají, ty vado? Nechápeš to? Počkej, oni něco vyvolávají. Oni vyvolávají nějaké ducha, které je chrání, ne? Nebo tak něco úplně. Třeba... A nebo na... Nebo tančí, oni tady tančí na ty bubny. Normálně. Hle, to dělají zvuky konečně. Já si zahraju ty na ty bubny, počkej. Tun, jsem bubeník, to jsem vždycky chtěl. Ježišmarja. Zabubnujeme jim třeba v minou, hele. Pojď, do rytmu, jo? Pum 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 pum. To je drsné, hele, domoroci, já jim dám ještě nějaké dary, tady máte pomeranče, typci, tady máte ananáci, hlavně buďte v míru, hele, s náma. Vypadá to, že jsou šťastní, dívej, jsou šťastní. Oni nám tančí do toho, do rytmu, dívej. Jo. Oni nás přišli asi přivítat, ale bohužel nerozumí ani slovo. Do you speak Czech, jo? Nevím, prostě jako vůbec nic, hele, no. Tak nevadí, aspoň, že jsou míru a šťastní, tak nějak jako rukama, nohama se s nimi nás nějak dorozumíme a bude to v pohodě, no. Bože, já jsem strašně unavená, já bych si nejradši někam lehla. Já taky, no. Pojď, zkusíme se zabydlet. Ten týpek mi ukazoval, že máme i tady doleva. Tady do toho bydlí, tady rovně, myslím. Když tak nešak nás přesunou, hele, tady je to nějaké prázdné, tak jo. Verčo, tak dobrou noc, dal jsem tady loďku, abychom aspoň nějaké dveře měli, oni se na dveře nehrajou, ale to nevadí a... Oni na to bubnují. Slyšíš to? Aha. Slyším to, no. Lol, to je drsná hudba. Oh. No nic, no, u toho sebe dobře usíná, tak dobrou noc, Verčo, já už jdu spát. Dobrou noc, dobrou noc. Je, to jsme dneska se zažili den, tyjado, to bylo náročné. Every brother that's caught in the crossfire. That's caught in the crossfire.